Krásný večer, dámy a páni, budíte vítáni u dalšího pokračování série, ve které se projídáme do Farlands ještě dál. Tentokrát je to jubilejní 300. díl. Doufám, že jste se měli krásně, že jste měli krásný večer a pojďme se na to vrhnout. Dámy a páni, abyste byli nějak tak v obraze, kdo jste tady třeba nebyli teďko ještě před chvilkou, musíme udělat jednu zásadní věc, musíme si vypnout inventář. Tak a další důležitou věc musíme udělat, a tou jest to, že si tady získáme krafťák a všechny tyhle ty blbosti. No a jdeme se vydat na další cestu. Vypadá to tak, že při dnešní cestě se bude hrát soutěž o zlatý redstone. Nebo ani ne tak při dnešní cestě, jakožto spíš před dnešní cestou, před kterou se hlasovalo a typovalo se, kolik zlatých prasátek za celou tuhle tu cestu najdeme. Funguje to tak, že každý prasátko, který potkáme, tak se započítá do nějakého toho počtu prasátek celkových a konečný počet, kdo bude nejblíž konečnému počtu, tak ten vyhrává. Řekl bych, že soutěž je jednoduchá, teď už v tuto chvíli nemůžete hlasovat, hlasování bylo skončeno před chviličkou, takže doufám, že si užijete cestu, stejně jak by já, a můžeme se tedy vydat na cestu. Co se týče cesty, nebo spíš co se týče mého typu, tak já bych typoval, že za dnešní cestu potkáme 32 prasátek. Já si typuju 32 prasátek, tak uvidíme, kdo bude nejblíž. Zatím to vypadá, že jsme na žádný nenarazili, takže schválně, jestli tady to bude jenom ovcosvět, anebo jestli tady budou i nějaký jiný potvůrky. I skoro 4 roky tebe, tyto skoro 4 roky u tebe mám follow a hele, a já už jdu špatným směrem, přijme tudy. 4 roky mám u tebe follow, sakra ten čas utíká. Ale mě to povědej, Maki, mě to povědej, jak to utíká. Kam to tady pořád a zbavit se toho pocitu úplně nejde, že ty 4 roky, 4 lety úplně nebyly. Mně to prostě přijde, že to byla jenom chvilička a není to ani možný, že to takhle utíká. Takže je to tak, je to hrůza. Já hádal 33, tak schválně, Patriku, tak schválně, kdo z nás bude blíž. Dolfa 4, ne, Dolfa.cz, děkuju za follow, vítej do TKK, ať se ti ten mezi námi líbí. Doufám, že se ještě někdy uvidíme a je mezi nás. Jak se máš dneska? Doufám, že hezky. Ale jdu si koupit něco na zub, tak to počítejte poctivě. Budeme se snažit, moslakusy, a dobré chutnání ti přeji. Dobré chutnání, doufám, že si pochutnáš i za nás, protože nevím jak ostatní tady, ale minimálně já asi si teď už nic kupovat na zub nebudu. Zajímavá sněhová vrstva. A kdo bude počítat zlatá prasátka? No minimálně Joudl říkala, že by něco takového zvládla počítat. Vidíme, jestli bude jediná, kdo to bude počítat, nebo jestli se taky k tomu přidám. Ale vypadá to, že říká, že bude psát do chatu čísla. Takže asi tak. Jsem zpět? Vítej zpět, Jaro. Ahoj, ahoj. Přesně tak, ti z vás, kteří uvidí prasátka a mají subscribe, tak klidně můžete prasátkovat. Můžete tam vždycky takhle napsat to prasátko o ten počet prasátek, který zrovna jste viděli. Protože si myslím, že to bude takový hodný. Myslela to teda sice Joudelinka, ale já si myslím, že je to dobrý nápad, takže určitě můžete takhle prasátkovat. Hleme se, tamhle máme první 4 prasátka. Jak vidíte. Nebo jak jste možná viděli, já jsem ji určitě viděl. Tady je tak dobrý chat, tak tady asi koupím saba. Tak s tím bych klidně vydržel být tebou, Dolfo. Se týče pěkného chatu, tak ten rozhodně se tady snažíme udržovat, nebo já se aspoň snažím tady udržovat a udržovat si tady ty lidi, kteří jsou nějak tak rozumní. Nicméně ne všichni jsou takový vždycky. Ale záleží na tobě, nicméně bejt tebou, tak určitě počkám, aby tě to tady bavilo. Tam máme další 4 prasátka, jak jste si mohli všimnout. Znamená, že zatím jsme na 8. Kefea to vychytala, je to tak? Tady je hodný chat, je to tak? Tady se je jedně hodně. No, já jsem si dal damage, to neplatí.
Já jeden, takovouhle opožděnou, že se nestydím. Tak, kdy to vememe, budete chtít najít nějaký další zlatý prasátka, abych se mohl trošku ještě dohýlovat. Že pokud si budu takovýmhle způsobem dávat damage, tak to vypadá, že asi zanedlouho tak trošičku nebudu závislý na ničem jiným než na prasátkách. Budu muset dokonce i hledat a nejenom kolem nich chodit. Hezká ravéna, podívejte na to. Tak hezká. Já jsem se tam nějak trošičku ztratil teda v tom chatu, abych vám pravdu řekl. Jste mi tam hezkého všechno psali. Tak mi povězte třeba mi povězte, dáma páni, jak jste si užívali víkend. Teď jsme se teďko 3 dny neviděli, co jste dělali o víkendu? Tak já to mám puštěný tvůj stream a hned vedle Carlose, dvojtečka O. Tak ať se mu daří, počítám, že asi jezdí nějaký autíčka. Tak ať mu to jde, ať mu to jezdí. Tíčko, já jsem se tam ani netrefil, podívejte na mě. Já jeden neschopa. Dneska byla hříbková smaženice. No to jo, člověče, teďko docela rostou. Ve velkým. Rodiče byli taky. Byli jsme pak i u Joudel takhle. Nebo u babičky. A to tam taky, ty tam taky sbírali nějaký houby a taky tam toho měli úplně přehnaně. Takže asi to vypadá, že jich je teďko dost hub. Páně, další 4 prasátka. Tak. Už jsme na 12. Utrácel celou výplatu, forže jo. Co jsi utrácel? Kde pak ses byl podívat? Hráli deskovky. Ty deskovky, to zní taky fajn. Jsme hráli deskovku nedávno, hráli jsme Poušť. Někdo znáte Poušť, tak je to docela taková milá kooperativní hra. Neznáte asi, nevím, jestli se to jmenuje přímo jenom Poušť, ale zkuste si to nějak najít. Je to fakt dobrá hra, doporučuji. Hříbky takhle, ty brďo. A rostou tam u vás nějaký hlavně hříbky, nebo ještě i nějaký jiný pěkný houbičky? Vím, že na Moravě se v nějaký části říká všem houbám hřiby. Nevím, jestli to myslíš jako hříbková, nebo hříbková, jako hříbková. Tak jo, hele, už jsme tady se takhle přes pole a tamhle to vypadá, že je taky nějaký jedno prasátko vidět minimálně. Myslíš, že se mi povede rozbít tu loďku, nebo ne? Asi ne, že? Ale povede. Tamhle je taky jedno prasátko, jdeme se tam podívat, ať je správně napočítáme. Stejně potřebuju ještě 2 z nich zabít. Zjistíme aspoň, jak to s nima vypadá. 1, 2, 3, 4. Další 4. Zase se nám spawnuli po 4. Jako vždycky. My jsme s přítelem na túře. Začátku pohoda. Jdeme podle Google Map. No jo, jenže pak nás to zavedlo do slepé ulice. Hezké, to zní moc mile. Tak jsme museli po sjezdovce pod lanovkou nahoru a to byl zážitek. Tak to věřím, to muselo být prosto něco výjimečného. Jsme takhle s Joudel třeba se šli projít jednou v Chorvátsku po takové cestičce. Chtěli jsme dojít do takové nějaký chráněné krajinné oblasti. A došli jsme do takového místa, kde se chovaly ovečky, kde byly všude nějaký takový hrozně pochybný, divný, blbý ploty. A dostat se teda přes ně, to byla docela legrace. Jsme tam přes ty ploty, byli tam všude pavouci a do toho všeho začalo nemálo pršet. Takže my jsme si taky takhle dokázali vybrat. Bylo to teda už před nějakou dobou, ale je to tak. 4 prasátka další. Hlásím. Jen 3x4 a bude to tam? No, hele, já si myslím, že to bude víckrát jak 4x. Myslím, že jsem to hodně podcenil. Tadyhle máme zase další 4 prasátka. Stoval jsem, ale moc mi to nevyšlo. Ne jo, ale 1, 2, 3, 4 prasátka.
pohodě, klidně tam dávej ty čísla, ať to máme zaznamenaný. Budeme všichni v háji s typama. No, ten, kdo dal nejvíc, ten asi vyhraje. Vidíme, jak moc to kdo přestřelil. Já jsem taky čekal, že budeme spíš někde na vodě třeba a tak, a že jich tím pádem bude málo. Možná i já se 112 jsem to podcenil, ale uvidíme, Kubo, uvidíme. Zas nesmíme házet flintu do žita. Je možný, že teďka už nenajdu ani jedny. Máme to, i když teda tadyhle máme 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, takže 7 dalších prasátek. Kokos má 222, no dobře kokosy, tak k tobě jsem zvědavý, jestli se dostaneme. Co ty zlosine, co jsi tady takhle zabil tu ovci, co si vůbec myslíš? Podívejte se na ně, jak jsou zlí, to nikdo nechtěl. Já jim dám, že mi tady takhle budou ničit ovečky. Víte, takhle se musí na pejsky. Dát jim to pořádně sežrat a pak jim utéct. Zvědavý, jestli mě doženou nebo ne. Vypadá to, že asi ne, že asi nemají takhle namakaný nohy jako já z takovýhleho běhání neustálýho dopředu. Včera jsem dovážela nejlepšímu kamarádovi úžasný žebra. Žebra jo, ty brďo. Žebrouna třeba. Ní dobře. A nějakou tu čokoládu, no ty brďo, čokoládka. A vám svěřím a určo všechny zarazí, že je o 19 let starší jak já. Tak to dvojtečka okiky. Tak jestli je to kamarád, tak co by nebyl o 19 let starší jak ty, že jo? Taky spoustu starších kamarádů a tak. Nebo naopak tady třeba v Minecraftu o let mladších. Hold, to se tak stane. Takhle, lodičko, prosím, vlez si tam, ať můžeme přejet takhle pěkně přes vodu. Tímhle tempem už bych tam dávno byl. A nakonec jsem se stejně objevil tam na tom původním místě, kde jsem nalez. Ach jo. Tomuhle tomu říkám teda zlá lodička. To ani nemůže myslet vážně, ne? Podívejte na ní na rošťandu. Si to vůbec o sobě myslí, lodička jedna? Kdo by to byl, do ní řek. Ale tak jo. Jdeme dále. Dále do hradu, dále. Mám, že tady nebudu potkávat moc nějakých zlejch pánů. Ta cesta půjde docela v pohodě, že tady nebudou ani žádný ravény, protože bych vám tak jako pravdu řekl, tak momentálně se tady snažím spíš soustředit na to, abych tady úplně nějak nezhynul, protože foržu v předpoklad, bych dneska mohl tady zaklepat bačkorama na této cestě. Tak se mi moc nelíbí, tak ho nechci naplnit, víte. Jem to bych nesměl padat do takových nesmyslů a trefit se třeba i do té vody, do které jsem se snažil trefit. Nebo karma si tě najde. No, to uvidíme. Jestli taková hudební skupina by si mě mohla najít, jestli by mě vůbec hledala, proč by mě vůbec hledala karma? Máte vůbec karmu, dámové páni? Kteří z vás určitě ano. Spousta z vás si myslím, že asi nebude moc znát takovou hudební skupinu, že ano? Já ji měl docela rád v svý době. Minulý stream to bylo hodně o vodě. A tak... Tak nic, zase o 100 dílů. Jo, že teďko to nebude už zase 100 dílů o vodě. Uvidíme. Uvidíme, jak to půjde, zatím to vypadá, že je to spíš o lesících. A takovýhle lesíky já mám hrozně rád, tyhle ty píniový háje jsou super. Nicméně další 4 prasátka. 4, 5, 6, 7. 7 prasátek dokonce. Víte to? To je parádička. Nabývá to ve velkým. Útokový ohřívač vody si nás všechny najde. Je to tak, ten je docela bujnej, toho bych se bál více k té skupiny. A čich je teda v té skupině asi víc, jak
jak jeden ten takový ohříváč, tak, tak asi jo, no. Asi tomu tak bude. Další čtyři prasátka. Tam a páni, jezdí to jako blázen, tamhle jsou další, neuvěřitelné. Další čtyři, to znamená, že dohromady 8. Neskutečné. Neznáš Karmu, víš to? Jestli neznáš písničky od Karmy, tak bys si měl někdy poslechnout. Další čtyři prasátka tady máme. Hele, Vítěz, vzhledem k tomu, že byla ta zpráva tak neskutečně dlouhá, tak jsem se s dovolením věnoval radši nějakým kratším, abych zvládnul přečíst alespoň ty. Že? Ano, tentokrát jsem tě zaignořil, čiře. Támhle teda byly další čtyři prasátka, támhle vidím další tři. Dalších 7. A támhle jsou další. Tadyhle 1, 2, 3. Znamená, že máme už dohromady další 10, jestli to dobře počítám. Dá to jako blázen. Kolik jich vlastně už je? Judelinka to píše do chatu. Fio. Takže jakmile Judel napíše nějaký číslo, tak to znamená, kolik máme prasátek. Další 3. Ty jsi psala krátký, ale psala si takový, Jane, který mi nepřišli, že mají nějaký smysl číst. Takže tak. Prohrála, mám, bylo jich 40, ach jo. Nedá se svítit kefil, třeba příště. Další 4 prasátka. Taky jsem si typoval, že jich bude málo. Jsem nevěřil tomu, že bude až takovýhle přehnaný číslo. A tamhle jsou další. Další 4, podívejte na to. Neskutečně, tamhle jsou další a další. O, takže počkejte, tadyhle jsou opět 4. Tadyhle ty. Kolik jich tady bylo? Tady jsou taky 4, to znamená, že dalších 8. Hromady. Prdio, dám a páni, nabývá to ve velkém. Tak, dobrá, tedy napíš to krátce a stručně. Ano. Tak, tady máme další 4, máme další 3 a 2. 4, 3, 3 a 2. Tomu říkám počet prasátek, tak se mi to líbí. A další 3, 4 dokonce. Stámhle další 1, 2, 3, 4. Další. Oh. Neskutečné. A k tomu další 4. Zase 4 teda. Ty brďo. Dámy a páni, neskutečné. 103 už prasátek. Ty kráso. Toto letí jako po másle. Takových prasátek jsem skutečně nečekal. Dokonce 107 už, Judelinko, jo. Ty brďo, tomu říkám počty. Vidíte takovouhle počtářku, jaký to jde od ruky? Tak se to dělá. To chce 300 prasátek. Víš, čověče, kdyby to bylo 300 prasátek, tak to by bylo hodně vtipný. To by mě docela potěšilo teda, forže, to souhlasím. Hru asi zhruba 3-4 hodiny, je to RGP hra. Teda se RGP hra, ale ok, Víťo, takže počítám, že jdeš hrát nějakou jinou hru, tak ať se ti daří ve hře a ať ti to pořádně jde od ruky. Něco jako dračí doupě, akorát že kratší. To zní hodně, dračí doupě, tak to bývá tuším na dlouho, ne? Já to teda nikdy nehrál, ale když vím, tak to bývá na nespočet hodin. Tak jo, hlejte se, přátelé, to tak vypadá, tak tadyhle máme opět další prasátka. Tadyhle jsou 4 a tamhle jsou další 4. Takže 8. A máme tady dokonce i zombíka, který mě tady pronásleduje, a tamhle dalšího a dokonce i creepera. Ale kromě creepera vypadá, že tady máme 8 prasátek, opět. Stámhle další, oh. Neskutečné. Tadyhle jsou 4, 8, 12, 13, 14, 15, 16, dalších 17 prasátek.
Jodel má pocit, že nějaký přeskočila. Doufám, že to počítáte někdo i s ní. Nazdar Těche, že ano. Vůbec bych nevěřil tomu, že bude v dnešním díle takováhle prasičí pohroma. Minecraft Bůh mě vyslyšel. Je to tak, kokosy, vypadá to, že jich tady spawnuje opravdu ve velkém množství. Jak dejme tomu těch 133? To je tady ten počtář. Není tě slyšet, víš o tom? Tak mi to nemusíš říkat teďko momentálně. Doodle si tady na mě stěžuje, ale není slyšet, takže prostě tak, no. Stěžuje si na mé počty. Bohužel, ona je ta, která to tady počítá. Lukas vyhrál, to je jasný. Ještě to jasný není. Vidíme. Můžete ještě si někdo stěžovat, poté co to někdo shlédnete třeba ze záznamu, tak to můžete si ještě napočítat sami a můžete si potom stěžovat u notáře. Nicméně dám a páni, možná tady nic nesežere, ale řekněte mi, co je sakra tadyhle tu za krajinu. Řekněte mi, co to je, nic se tam dalšího nenačítá, tak co to jako má znamenat? Já jsem to asi tak úplně nepochopil. Páni, tamhle máme další 4 prasátka. Podívejte se na to, ty brďo, tomu říkám zase jednou tvar. Mým štěstím bude hrozně moc z bloků a pak krypec. Je krajina, tohle zkus najít v reálu, to by bylo super najít. No, ale to je hodně bujná krajina. Když vidím takovouhle krajinu, tak by ani nebylo potřeba ty Extreme Hills updateovat, ale zase na druhou stranu, když pak vidíte takovýhle krajiny, tak je logický, proč se rozhodlo na letošním Minecunu Earth, že bude tento biom updateován. Dává to docela smysl, když se na to podíváte, co myslíte. Pádně Richarde, Diamond CU. Vítám do TKJK, děkuji ti za follow. Doufám, že se tady spolu ještě někdy uvidíme a že nám povíš třeba nějaký pěknosti. A vítej mezi nás, ahoj ahoj. Jak pak se ti dneska daří? Vám, že hezky. Vám, že ti bude líbit i tady takhle na cestě. A nám něco pěkného třeba povíš. Já třeba jsem dneska měl docela pěkný den, ačkoliv relativně ve značné míře strávený na počítači, ale stihl jsem tady opravdu hodně věcí, které byly docela nutné udělat. Takže jsem docela spokojen. A měl jsem k tomu ještě palačinky, které mi Judelinka udělala, byly naprosto výborný. Pak jsem měl risotto, který byl taky výtečný. Takže za dnešek, dojít si přát. No a tam máme zase jedno prasátko. Tak jak to s ním vypadá, je osamocený nebo ne? No, 2, 3, 4. 4 zlatá prasátka. A jdou a všima hýbou, nebo jak se to zpívá v té písni? Jdou za sebou, že jo? Proč já už taky nevyhraje, mně by stačila ta smrt. Já si myslím, že žádná dneska nebude forže, že seš trošku vedle, jak ta jedle, takovýhle věci jako smrti se tady dneska konat nebudou. Obzvlášť, když se tady potulujeme po takovýhlech pěkných biomech tady přece, co bychom si tady počali, kdyby jsme tady umřeli. Já kdybych tady umřel. Vy byste si asi nepočali nic moc, ale já bych to tady hledal pěkně pitomně, takže to přece nemůžeme chutit. Tak, tamhle to vypadá na další. Kolik jich tady bude? Bude tady jenom jedno zlaté prasátko? 10 000? Nebo kolik?
Jak to tady vypadá? Vypadá to, že tady bude pouze toto jedno zlaté prasátko. Znamená, že 142 přibližně, plus minus 8. Aspoň džungle. No, forže z džunglí bych taky nebyl úplně nadšený, kdyby jsme potkali, protože tu jsme viděli před dvěma díly, jestli se nepletu, možná i minule. A vůbec jsem se tam z ní nemohl vyhrabat, takže já budu spokojený, když žádná džungle dneska nebude. Mně stačí, že je tady tolik zlatých prasátek a že tady tak džunglinka to musí počítat jako o závod. Mějte se na to, to máte dalších 9 zlatých prasátek. Zakopni a někam spadni, no dovol. Vrátím se později, mám práci, tak ať ti to jde od ruky, Jane. Mívaj se, ahoj, ahoj. Podívejte na to, tyjo, takovýhle strašný kopce. Kdo to kdy viděl, tyjo? Já jsem se tady chtěl napít, dáma páni, abych trošičku svlažil hrdlo. Co vy? Napili jste se teďko někdy v poslední době? Jestli ne, tak se koukejte přidat. Já jsem se tady taky chtěl napít, ale vypadá to, že v takovýhle krajině mi to asi nějak moc neprojde. A dívejte na to, už se mi to povedlo. To je naprosto ideální chvilka, protože, jak se tak můžete podívat, tak tady máme dalších 8 zlatých prasátek. Támhle další, to znamená, že dohromady 12. Tak jo. Zastáváme se do pouště, což značí jednu jedinou důležitou věc, a to tu, neplavat. Nebude to ani tak žádný plavání, jako teda nebude to ani tak spíš žádná poušť, jako spíš pláž, která nás odvádí pěkně od pobřeží, a kterou si jdeme užívat cestičku kdo ví kam, takže jsem na to zvědavý, kam až dojedeme a jak to bude vypadat. To bude vypadat na druhé straně z prasátky. Protože počítám, že úplně po cestě jich moc nepotkáme. Minimálně teda takhle na vodě. Ahoj Bajde, YouTube zdraví tebe, teda strafí. To jistě ano. Tento sprcha se mnou chvilku hádala, ale pak už vila v klidu. Tak to je dobře, hlavně jestli uvila něco hezkého. Ahoj Žolíku, ahoj ahoj. Jak používáš mody? Já nepoužívám nic moc modů, já používám pouze Optifine. To je jediný mod, který ho využívám. Takže tak. Ta pláž nemohla být dřív? No, kdyby byla dřív, tak asi by to bylo až moc nudný a získali bychom až moc málo prasátek. Nebo já nevím. Bylo nebylo? Žil jeden smír. A jednou ho proklela zlá čarodějka Kudla a přivedla mu kletbu 101 tekutých stolicí. Té za směrem přišla a Joudel dala mu polibek a na velkém... Ne, lanulu, my určitě nelidíme na žádném prdu. Jenom zápas slunce a žili šťastně až do prdu. No, nejsem si úplně jistý, ale vítej. Právě jsem se dozvěděl, že zítra začínáme ve škole v 8.50, takže místo stávání v 6, stávání v 7. Moc ti gratuluju, kokosy, moc ti gratuluju a přeju ti to. Si užijí pozdější vstávání a aspoň se snad trošku vyspíš, aspoň zase jednou, viď. Dopádně, Žolíku, děkuji ti převelice za follow, vítej do TKJK, ať se ten mezi námi líbí. Doufám, že ještě někdy přijdeš, když followuješ a si tady s námi taky budeš ještě nadále povídat. 199. díl skoro žádné prasátko a 300. díl prasátka tak za 20 dílů, to mi povídej. Nevěřil bych, že to opravdu dneska bude takhle nabitý prasátkama. Říkal jsem jich opravdu mnohem míň. Tak jsem vám to nakonec říkal, že očekal jsem 32. Už se z několika násobilo. Víte zpět, Víťo, ahoj, ahoj. A ty asi vítej taky zpět, Jane, jak to tak vypadá, tak
Jseš taky tady? Jo, už to vidím, jsem Z5. Tak vítej Z5. Jak jsi zvládla práci? Doufám, že ti to utíkalo. Se ti to povedlo všechno dát dohromady. Já jsem třeba taky docela zvědavý zítra, jak mi to půjde v práci. Teda to bude asi docela legrace. Jsem slyšel něco o tom, že se nějak moc extra nezastavím, takže jsem na to dost zvědavý. Páně, vítám všechny, kdo se sem dneska zastavili na třístou cestu. To cesta, kdy soutěžíme o zlatý redstone, tak jsem zvědav, kdo ho v dnešním dni vyhraje. Tím to vypadá, že jsme na nějakých 151, 163 dokonce prasátkách, která nám Judelinka úžasně spočítala. která natypovala dle svých slov. Pokud budete chtít nějaký notářsky potvrzený čísla, tak si budete muset cestu schlídnout pravděpodobně ještě jednou ze záznamu. Ale bylo tady opravdu hodně zlatých prasátek. Dali jsme, kolik jich najdeme, a to vypadá, že jsme jich našli opravdu hodně. Že jsme zvědaví, na jaký číslo se to až vyšplhá. Dvojtečka O i tobě, Kefeo, dvojtečka O vám všem. Do práce nechce, nesnáším raní. To asi nikdo nemá moc rád extra raní, ale dá se svítit. Občas hold asi na někoho přijdou takovýhle zlosinovitosti, kdy musí vstávat. Tak snad, Forže, půjdeš spát nějak trošku rozumně, abys zvládnul vstávání. Zapomněl napsat do jedný něčeho. Vůbec jsem to nestihl, to se ti omluví. Protože prostě tak. Protože tam najednou naskočily dlouhý zprávy. Je mě líto. Tím však jednou neusnu. No, tak snad se ti to povede. Někdy aspoň v tu jednu, a ne třeba v půl druhý, nebo ve dvě, nebo tak. Byli tam tuším čtyři, ale nevím. A jsou další čtyři, to znamená, že 8 dohromady. Pravděpodobně. Jestli máte někdo nějaký lepší počty, klidně navrhněte, jak to bylo ve skutečnosti. A zítra nikam nemusím už dlouho spinkat, ty se ale máš, Kefejko. Ty se ale máš, tak se pořádně prospinkej za nás. Vy brďo, podívejte se na to, takovýhle malý laviny. Já mám raní rád, nic jiného nemám. Zase když máš jenom raní, tak na jednu stranu máš potom pěkně celý den volno, což je docela dost výhodný. Já zítra stávám v 6.30, píšu 4 testy, ještě bude ekonomika podniku, celá hodina rychlého psaní. Jedu pro ségru a budeme jí tedy stěhovat zpět k nám. K večeru ještě budu sekat dříví, takže uvidím. To zní jako nádherný den, Víťo. Zní jako den, který bych ti nepřál úplně. Jsi docela dost rád, že budeš rád večer, si myslím. Tak, ať ti to nějak aspoň utíká, když už nic jiného. Mám 3 směny, ale nejradši mám noční. Tak pokud seš sova, což očividně seš, tak bolit by ještě ne. Já mám v 6, abych stíhal školu. No, já jsem to taky mýval, taky jsem vstával v 6, když jsem chodil ještě do školy. Stíhat zítra do školy je nepádím. Juhu, tenhle to byla krásná lavina, podívejte na to. To je super. Takže to znamená, že zítra budu vstávat, řekněme, 7:30. Si myslím, že zní jako docela rozumný čas. Vidíme, jak moc to vyjde. Možná, že budu muset do něco dřív. To budu muset spočítat. Teda hlavně si můžeš v pátek po práci jet pryč na víkend. To určitě, Kubo. To máš pravdu, to zní docela jako jasná výhoda velká. To určitě. Já když v pátek končím v 17.30, tak jsem docela nespokojený.
držím palce, já mám zítra test. V úterý servis, posrně, jasně, a práce do pěti, ve středu celodenní školení, půl týdne se nezastavím. Hezký, Jane, hezký, to zní taky příjemně. Děkuji, děkuji. Plepson.cze, Plepson.cze, děkuji ti za follow. Vítej do TKK, ať se mi s námi líbí. Jdi pěkně na cestu. Doufám, že k nám takhle přidáš i do chatu a povíš nám třeba co tě sem k nám přivádí, nebo pak si dneska kutil. Já si toho snad taky tam mezi tím všim všimnu, protože jak to tak vypadá, tak tam všichni mluví hlavně mezi sebou a tam pak úplně nestíhám žádný věci, které by byly na mě. Takže si tě nevšiml, jak se ti omlouvám, ale určitě se koukej ozvat. Ej, Smire, jen tak mezi náma, nám tě ráda. Náš mě ráda? Náš, jo, teda, ale já se mám, Jane, já si tak nám. Velmi mě bolí u srdíčka, že jsi mi nepřečetl asi 4 zprávy za sebou, Smíro, zklamal si mě. Já jsem tě zklamal, Kiki, to je mi ale tuze líto. Je mi to tuze líto, nicméně, jestli jsi viděla, jakým způsobem tam lítaly zprávy, že tam lítaly takové věci, které nebyly absolutně na mě a byly na všechny ostatní, ne na mě, tak jsem si jich opravdu nezvládnul všimnout. Nicméně máme tady dalších 8 prasátek, 9, 10... 11, 12, 13, 14, 15, 16, dalších 16 prasátek. Už jsem dobře počítal. A jsme ve vesnice, takže jdu si pěkně vyměnit vodičku vodinku. Tak jo. Takže dáme páni, co najdeme tadyhle v té kovárně? Bude to nějaký poklad? Bude to něco bujného a důležitého? Bude to OBSko. A jeden diamant. Jeden diamant si myslím, že nás nijak nezachrání, ale určitě se hodí. Tadyhle jsem viděl bílýho pána. Pane bílý, co pak máte pěkného za obchod? Knížku za emerald. To asi nepotřebuju. S dovolením takovýhle obchod nevyužiju a půjdu se radši dále podívat po nějakých prasátkách. Jako třeba po těchto 8. Plus teda tamhle vidím nějaká další. Tadyhle je dalších 12 dohromady, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 prasátek, dámy a páni. Dalších 24 prasátek. Příšernost sama. Nechápu, kde se tady ta prasátka berou, ale vypadá to, že dnes na ně opravdu máme štěstí. Chcela jsem napsat chybu, aby si z toho všimnul. No jenom aby, Jane. Jenom aby. Já si toho všimnu vždycky, já to akorát teďko momentálně opravdu nestíhal. Jelikož jste rošťáci a neumíte využívat soukromých zpráv, a akorát tadyhle v tom chatu všechny označujete. A vidíte, to jsem vám to ale nandal. Je ano. Teď jsem vám nic nenandal, přiznávám se, ale i tak to máte za to. Pravdu mě potěšilo, když se Kefa zeptala na to, kdo má víc, a namísto prostě poděkování nám i popřála, že máme hodně velkou šanci. To je milé. Jo, Kefa je jenom milá. Si budeme povídat, to je taková nápaní, která sem takhle dochází. Dochází vždycky a je tady vždycky jenom hodná. Se hold nedá svítit, to tak prostě je. Krátka srdíčka pro Kefeu si myslím, že by se tam nějaká hodila. Co myslíte? Jaká paní, Smírku, slečna? Kefea, že by byla slečna? Já si myslím, že asi ne. Já si myslím, že asi ne. Já bych řekl, že jsem si tím docela dost jistý, dejbe neví. A já hodná nejsu? No, těžko říct, Jane. Těžko říct, minimálně tady na tebe nebyly momentálně v chatu takto pozitivní reakce jako na Kefeu.
Tak, musíme to říct takto. Ale určitě se musí poznamenat, že srdíčka pro vás všechny by byla velice, velice nutná, protože všichni jste tady takový výhodní prošťáčci, ale jenom hodní. A směrový srdíčka posílat nebudu, nebo mě Joudel zase zastřelí. Kdyby tě zase zastřelila, jo? A už tě někdy zastřelila? Tam napsal teda asi, ale... Bylo by hezký, kdyby tam bylo zase místo toho asi. Co myslíš? Já bych ho tam třeba nenapsal, ale... Parkoura na dravénu. Tak to mám rád. Takovýhle padání do děr nemám rád, ty. Bylo docela nepříjemný. Nebudu vám lhát, za tu chvíli jsem nevěděl úplně, co dělám. Tak, hele, vezmeme to asi tajnou s tou Jourou. A, se dále. Ne, taky milá, přesně tak. Přesně tak, všichni jste tady jenom milí. Dala mi saba, to je pravda. Tadyhle v tom se nedá Jin asi konkurovat v této hodnosti a milosti. Zeptal jsem se tě i do informací a mě na Twitch channelu. Cože, zapsal jsem si tě i do informací u mě na Twitch channelu. Oho, ty brďo. Vidíš to, tak to vidíš, Jane, a pak, že nejseš hodná. Tadyhle máš dokonce i zápis u Kokose. A to je, si myslím, taky jenom hodný, takže Kokos je taky jenom hodný. Všichni jsme tady jenom hodný, co vy na to? Skvělá mladá dáma. Ano. Krátká hodna. Krátká hodnost nade vše. A moc děkuji, že se sem takhle zastavujete. Vy hodní hodníci. Mimochodem, kdybych tady vynechal nějaká zlatá prasátka, tak mě koukejte upozornit. Já totiž kromě toho, že tady takhle se snažím nespadnout do nějaký díry a že se tady snažím nějakým způsobem aspoň trošku si dočíst veškerý zprávy na Twitchi, tak tady nemám úplně moc velký prostor na to, abych ještě stíhal hledat prasátka, takže kdybych tady nějaká vynechal, tak mě koukejte, pěkně upozornit, prosím pěkně. Děkuji. Nicméně dáma páni, máme tam málo dřívího. Budeme muset asi tady něco málo skopat. Páničkou kopání. Dám se radši takhle za sebe. A tak. Hleďte se, tadyhle to vypadá, že už máme docela i skopaný. A takhle dále. Mám tam zapsaný všechny, co mi někdy dali saba, protože aspoň takhle si můžu připomenout, protože jak tam mám napsáno, ten, kdo dá sub někomu, koho vlastně ani nezná, je pro mě borec. Ale to souhlasím, no, to je strašně moc hodný od někoho. To souhlasím, jsou takový hodníci mezi námi. A tak, takže je to moc milé, je to souhlas. Ale teď moc nebudu psát, provokuji spolužáky. Což tedy frajer. Kdo by nechtěl provokovat spolužáky? To je opravdu věc, která mi přijde rozumná a milá hlavně. A vzhledem k tomu, že napíšeš TED, tak to dvojtečka O tedy. To dvojtečka O. Já, že bych zlobil, Jane? Proč mi všichni vždycky říkáte, že zlobím a tak? To je docela rozčárna, ne? Od vás. Teď jsem si úplně připomněla tu naší dávnou TK jaká kroniku. Nebyla jsem já tvá mamka náhodou? Tuším, že jo, Kiki. Tuším, že si byla. A bylo to jenom hodný.
Já jsem byla tvoje ségra. Přesně tak, Jane. Přesně tak. A spousta lidí tam bylo příbuzných všech. Kefia byla třeba moje babička, Filip byl tatínek a tak dále. Nedáme páni, jak se stane, že tady máme růžovou ovečku? Mám tady růžovou ovečku a tu budeme muset tady si ostříhat. Vypadá to, že jsem z ní získal jenom jednu vlnu, což je jenom dobře, protože kdo by chtěl víc vln ještě než jednu. A máme tady další 4 růžové zlaté prasátka. Dva zlatá prasátka se vždycky hodí, takže doufám, že nám je Joudelinka započítá. A máme tady další růžovou ovečku. Neskutečné. Neskutečné. Asparáh. Růžová ovečka je hodně rare. Má tuším 0,2% na spawn. Ani ne asparáhu. Ani ne žádná celá 2. Takže tak. Ale mám tam 15, to znamená, že tam jste 16. 16, takže tyhle ty dvě dáme pryč. Mohl bych tě poprosit ještě, abys mi to počítala, má drahá. No ty, jak zase? No pořád to samý. 17. Super, takže 17 růžových vln tady máme. Nicméně opravdu se vám, dámy a páni, omlouvám, ale musíme tady nějakým způsobem Joudelinku umravnit. Koukejte jí umravnit. Slíbila, že bude počítat a pak tady nedělá vůbec nic takového, jako že by počítala. Nevím, na kolik si zapomněla, těžko říct, to musíš vědět ty. Pardon, ale já nevím, no. Prosím pěkně, smíře, jakou známku jsi měl ze čtení ve škole? Já jsem měl dobrou známku ze čtení ve škole, Kiki, ale neměl jsem dobrou známku ve chvíli, kdy mi tady Joudelinka do toho mluvila a kdy jsem se nemohl soustředit na nic dalšího. Bohužel, tak to jest. Ono, když vedle tebe přímo někdo si povídá s někým jiným, máš za úkol se nezabít, máš za úkol hledat zlatá prasátka, číst a ještě odpovídat, tak je to velmi složitý, až by se zdivila. Každopádně Asparáho, já tě moc rád vidím a vítej sem. Ahoj tebe, Petře, ahoj, ahoj. Jak se máte, přátelé, jak to jde? A Petře, tobě děkuju převelice za follow, doufám, že se máš pěkně, že máš pěkný večer, že si užíváš dnešního dne a dám tě tady u nás na cestě. Ahoj, ahoj. Jane nám zachránila situaci. Ještě, že tu Jane máme. Ještě, že si se vrátila, Jane, že si tam nemusela pracovat celý večer. Vydaho, Jane. To je neuvěřitelné, tolik prasátek. No, mě to povídej. Jakože čekal jsem opravdu, že potkáme těch 32. Říkal jsem si, tak já to takhle trochu podsadím, jo, abych nebyl ten, který bude nejblíž. Dělal jsem si jako, jo, bude jich tam, dejme tomu, těch 48. Ale opravdu, že jich najdeme nějakých 215, nebo kolik to tam už Jane napočítala. Neskutečné. Dávala 14 dokonce jenom. A myslím, že 44 Jane, no, tak 14, tak to je úplně mimo, no. Nedá se svítit. Hold. My se netrefili a jiní z nás se třeba trefili. Za takový kokos, který už zanedlouho to vypadá, že by mohl být v centru správného typu. Tak hele, vypadá to, že tadyhle máme další 4 zlatá prasátka. A tamhle další 4, takže 8? Nebo jsou tam jenom 3? Kolik jich tady je? Víte, to budeme muset nějak zjistit. Tyhle jsou teda další 4, takže to je 8, 12, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24,
25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Je to možný? 32, 33, 34, 35. 36, 37, 38, 39. Je tady opravdu dalších 39 zlatých prasátek. Nezbláznil jsem se, dámy a páni. Umím počítat a umím koukat. Neskutečné. Opravdu neskutečné. Takových prasátek. Tomu říkám počet. Plus teda k tomu tady jsou další 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Takže dalších 31. Neskutečné. Tamhle jsou další. 1, 2, 3, 4. Další 4 prasátka. K tomu další 4 prasátka. To znamená dohromady 8 teďko. Tamhle jsem ještě taky něco viděl přes kopec. To znamená, že 12 prasátek. No ano, je to 300. díl, takže očividně je to opravdu prasosvět. Je to tak. Typovali jsme, že bude málo, je jich tady přehnaně mnoho. Dnešní prasosvět si myslím, že je jasný. Další 4 zlatá prasátka. Ty bláho. Neskutečné. Wow, tak nějak kefil, tak nějak. Myslím si, že tolik zlatých prasátek jsme za celou cestu nikdy ani jednou nepotkali. Plus teda tadyhle jsou další 4. Znamená, že už 295 plus minus 8. Hrůza, hrůza. Kdo to kdy viděl takovýhle návaly? A další 4. Jíha. Jíha, fíha. Myslím si, že v pořádku, Jane, že už to asi nemusíš ani nijak počítat. Že už to tam Joudel docela zvládá. Po těch 299 nebo kolik to má být. Že už tam zvládne brzy dopočítat. Myslím si, že teď už se tam docela do toho chytila zase a že už počítání nebude problémem. Ale máš pravdu, Vítě, no, prasosvět jako vyšitej. Takových prasátek jsem v životě čekal, že tady bude. Méně bylo by vtipný docela, kdyby jsme našli dneska už jenom jedno zlatý prasátko. A to bylo opravdu to třístý. Byla by, nebo je asi hodně malinkatá pravděpodobnost, že už najdeme jenom jedno. Vzhledem k tomu, že tady jsou 4, ale asi tomu tak zkrátka bude, že přes ty 300 se tady dneska přehoupneme. Děláme se, vítající strom, co to zase má znamenat? Dneska jich požehnaně, dneska je to neskutečný. Asi bych se tam měl potom u nějakého zlatého prasátka vyfotit, aby jsme měli pořádnou nějakou fotkovou diapozitivovou památku na dnešní příšerně zaprasenou cestu. Vychází 316 plus minus 8. Těžko říct, hele. Já to nepočítám, Jane. Pokud Joudel to tam nějak nezvládala, těžko říct, to se budete muset asi vy dvě dohromady nějak chytit toho čísla. A tenhle máme další 4, takže ať už je to jakkoliv, tak tyhle ty 4 by měly být připočteny. Až budeš potřebovat, tak nebudou nikde, je to tak, Forži, až budu potřebovat, tak budeme jezdit celý den po oceánu, anebo budeme někde v nějaký džungli, ve který se nespone ani jedno. ...20 plus minus 8, no vzhledem k tomu, že jedna z vás píše 290 nebo 303 a druhá 316, tak bych řekl teda upřímně řečeno, že je to momentálně spíš nějakých třeba 303 plus minus 60.
Co myslíte? Už mi přijde jako takový reálnější typ. Ježišmarja, podívejte se na to, co to bylo za jámu. To je jáma lvová. Tam jsem ani nevěděl, co mám dělat, jak se tomu mám vyhnout. A čekal, že to ještě přeskočím a ono nikoli věk. Jestli zakryjem oči a ti je... A ty ti je zvyšuje, zabiješ a hurá 300. A nic takového. Nic takového, pořádně to tady dojdeme. Ať vidíme, kdo byl ve skutečnosti nejblíž pořádnému tomu správnému číslu, tomu typu. Já počítala to obří stádo, zvlášť, a pak si to přičetla k poslednímu odžoudl před stádem. Tak, pokud jsi to počítala takhle, tak třeba to tak skutečně je. Nicméně vzhledem k tomu, že Joudel je tady ta matematička a na nízká čísla by měla umět rychle počítat, je měla umět rychle sčítat, tak si myslím, že bych jí taky docela v tadyhle tom věřil. Jediný, co tak těžko říct, zadávala zrovna pozor. Dobrý večer, Demarty, ahoj, ahoj, jak se vede? Opravdu vidím to, co si myslíš, že vidím. Opravdu vidíš to, co si myslíš. Pokud si myslíš, že je to cesta, Farlands a ještě dál, a že je to třístý díl této cesty, tak vidíš naprosto přesně to správný. Naprosto přesně jsi to v tu chvíli uhod. Hej, jak to jde? Takže hele, kudy to vezmeme? Asi takhle stranou a jede se dále. Tak jsem zpátky s dobrotou, dobré chutnání ti přeji, Moslakusy. Měj si, si dáš dobrotky. Lužáci mě prej mají rádi, no. Co? A to je takhle provokuješ. Jak by tě teprve měli rádi, kdybys na ně byl hodným? Ahoj, to nete, vítej naspět, ahoj, ahoj. Jsem zpět, zdravím všechny v chatu, no my tebe taky zdravíme. Ahoj, ahoj. Kolik si našel prasat? Těžko říct, Moslakusy. Těžko říct, vypadá to, že něco kolem nějakých přibližně 300 až 350. Jsem si úplně jistý, kolik tam byly ty poslední součty, myslím, že to bylo nějakých 320 plus minus, řekněme 8, 314 plus minus 14. Tak, vidíte to, takže 314 plus minus 14. Znamená, že něco mezi 300 a 328. Trochu jsem si zasekal mobil, no tak. Sekání mobilu to ti moc nepřeju, to je příjemná záležitost. Nemám moc rád, když se mi seká mobil. Poslední době mi to taky dělá docela často, takže asi ho budu muset nějakým způsobem dát do původního stavu, aby se dal nějak zase používat. Trošťák jeden a jsem úplně nadšený vždycky, když se mi zaseká. Tak já to tady projdu asi takhle. Máme tady další 4 prasátka. OK, kokos přebírá počítání, jo? Dobrá tedy. Počítáme s tím. A jezdí se. Tak já tedy začnu, když jste mi to dovolili. Jo. Určitě jsme ti to dovolili, kokosy.
pokud nějak zvládneš stíhat, minimálně to vypadá, že Jane tě tak asi bude nějakým způsobem trošku supportovat, co se počtu týče, takže doufám, že se vám to nějak povede aspoň trochu přibližně vypočítat. Kokos ještě není moderátor? No teda. Moderátor je tady každý. To je členem Tritonu a je tady zcela nastálo mezi námi. No nejsem si jistý, možná, že ani ne úplně každý, ale většina z vás, kteří jste na Tritonu, tak jste určitě moderátory. A tím pádem to funguje tak, že tak to rozeznáte aspoň ty, kteří tady moderátorují. No a ti z vás, kteří mají moderátory jen tak navíc, tak je vysloužili v nějaký speciální chvíli, kdy byli třeba. Takže tadyhle to je teda myšlenka moderátorství. Já jsem na Tritonu. Nejseš Forže, ale ty jsi to vysloužil ve speciální chvíli svou statečnost. Svou statečnost v boji proti kriminálníkům na tadyhletom streamu. Měl jsem vědeckou kalkulačku. No tak to dvojtečka O, teď ji budeš zrovna potřebovat, Jane. Tadyhle máš plus další 4. Znamená, že budeme na velice, velice vysokém čísle. Si to vysloužil díky školce, je to tak, Forže. Chvíli, kdy sem dorazila nějaká školka, nějaký nájezd neúplně inteligentních hrů, tak Forže obdržel moderátora, aby dokázal nějak skrotit tadyhletu dravou zvěř. Moje zpráva nebyla přečtena, tudíž mi dovolal, abych ji přiložil ještě jednou. Rozhodně, Marty, určitě děláš dobře, protože kolikrát si tam toho úplně nevšimnu. Protože spoustakrát si tam označují, si tam takhle povídáte, jenom tak chatu a já úplně potom v tu chvíli nestíhám zjišťovat, co všechno je na mě, co všechno je na někoho jiného. Takže určitě děláš dobře, že takovýhle věci přikládáš a nejsem schopnej všechno stíhat. Mám si na doby, kdy bylo všechno lehký, vzal jsem si večerní čaj a koukal na stream až do konce. Jo, no tak víš, já jsem tady taky v té době ještě býval. To je teprve doba. Žádnýho jiného streamu jsem nezůstal tak dlouho. Jsem to tady zase narazil za věc. Dejte se na to, takováhle rošťár napadající. Já vám povím. Takovýhle padavky, kdo by to chtěl. Ahoj, jak se máš? Ahoj, Matysi. No, mám se tak nějak cestovně. Tak řek, dneska 300. cesta, takže cestujeme jak to jde, počítáme tady u toho dneska prasátka, takže taková zase trošičku zajímavá změna. A Kytáďo, budíš vítán, ahoj, ahoj. Některým se to nelíbilo a byl mi zrušen můj starý účet. No, proč byl zaforžen? A jak si ho vysloužím já? Těžko říct, Jane. Těžko říct, jak si takový mečík v této době někdo vyslouží. To se uvidí teprve. Myslím si, že až nastane ta pravá chvíle, takže to určitě poznáš. Odhalil jsem, o co jde Jane opravdu na Tritonu, dělá to určitě jen kvůli mečíku. Ty brďo, tak to by byla docela žoviální záležitost. Jak dlouho trvala 30letá válka? A víš, že nevím, jestli to skutečně bylo 30 let, nebo jestli to bylo víc? Na historii jsem naprosto tupej, takže nevím, jestli měla skutečně 30 let, anebo jestli to bylo víc či míň, jestli se tak jenom označovala, nevím, já bych řekl těch 30.
vlastně ani nevím, jestli bych Mora chtěl. Nejsem tu tolik jako ostatní a navíc nechci dopadnout jako Forža. No kdo by taky chtěl dopadnout jako Forža, prosím tě. Takových hodin tedy potom trávit, to je příšernost. Ještě, že už to teďko omezil, že ano. Sám nevím, ale taky bych řekl 30. Nevím, no, já jsem fakt tupej tadyhle na to. Tadyhle v tom vás úplně nepoučím a ani vám na to neodpovím správně. Jsem si skoro jist. Nalejte se, chtěli jsme nějakou vodu, aby se to tady trošku nějak uklidnilo. Tam chcel dávat pozor jenom na to, jestli spadnou nějaký díry nebo ne, jestli tam jsou nějaký prasátka nebo ne. Povídejte, co všechno jsem nepřečet. Všechno tam bylo nějakého důležitého, co jste mi psali, dáma páni. Jsem vám tam vynechal. Ani ne tak kvůli hodinám, jako kvůli reportu. Reporty nejsou úplně asi příjemný, no. Co si budeme nalávat? A zase záleží, jestli i ve chvíli, kdy ten report není úplně opodstatněný, tak jestli ho to vážně nějak... Jestli se vážně nějakým způsobem jako dostane k tomu Twitchi. Nebo když se dostane k tomu Twitchi, tak jestli ho ten Twitch nějak řeší. Si myslím, že asi v tu chvíli Twitch nebude řešit, ne? Když je neopodstatněný. Krátka to, že tam přijde nějaký report na něco, co se nestalo, tak to zamítnou. Nebo se pletu? Dělám to kvůli prestiži. O, dvojtečka O. Co znamená zkrátka PH? Jakože já vím, co tím myslíš, ale nevím, co ty písmenka označují. Tak to člověče taky nevím, teda ani nevěděl upřímně, že je to nějaká zkrátka něčeho. Je to dejme tomu asi docela logický, ale... Co by to mohlo označovat jakože BH? Nevím. Pak ti nevím, čeho je to zkrátka. Jakýho slova. Já nevím, tenkrát jsem dostal permaban a bylo hotovo. No, a bylo to vyřešený. A bylo to vyřešený, Forže. Hele, jakože já nevím, no, bylo to zvláštní. A je spoustu věcí, co má označení PH. To asi ano, Víťo, ale typuju, že myslel takovou tu věc, která se týká chemie. Ale čeho je to vážně zkrátka? Nevím, no, jestli to pochází z nějakého latinského slova, nějakého anglického slova, nebo z čeho se to odvodilo. No hele, už je kefejná písnička. Ale páni, toto ale uteklo, panečku. Si držím dále od top desítky, no teď docela jo, no. A tak zase, aspoň ti, kteří sem chodí teďko skutečně aktivně, tak mají možnost se dostávat do té top desítky a bojovat o ní. Si kdyby tady byla ta top desítka ze starých dobrých, tak se tam současných lidí, kteří sem chodí opravdu pořád, tak nikdo nedostane. Bude to per hour. O, to je taky dobrý, čověče. Fojku. Nefiojku. PH jako chemie, ale per hour zní taky dobře. Kyselost prostředí, to jo, no. A jestli je to kyselost, jak ono to tam je, to není jako kyselost, to je ptávy, to je spíš. Snáta leta, nevím co. Koncentrace hydrogenových jontů. Koncentrace hydrogenových jontů, jo? To nevím. To kyselost nebo zásaditost? No a jak se to označuje? To ani nevím, jak se to jmenuje. Jestli je to kyselost nebo zásaditost, jaký je tomu nadřazený slovo? Jsme si jako třída... Jo, kokosy, no, povídej. Jsme si jako třída sedli moc, až moc dobře. Přesto, že mi říkal. Učitelé si na nás začali stěžovat i na to, že jsme v prváku, jsme celkem rozjíbení. Celkem učitel... Naštěstí učitelé zjišťují, kdo dělá binec a zasedli si na ně,
A ty, co jsou slušný, tak nechávají být včetně mě, tak ti gratuluju, to je moc dobře. To zní skvěle, kokosy. Aspoň, že jsou takhle rozumní ti učitelé, když už nic jinýho. To je milé. Alohane 323. Na flow, vítej do té KJK. Ať se ti mezi námi líbí a ahoj. Dej je povídej, jak se máš dneska, jak se ti vede. Co pak si dneska kutil, jak to šlo. Doufám, že dobře. PH označuje Power of Hydrogen. Záporný dekadický logaritmus číselné hodnoty koncentrace vodíkových jontů v roztoku. Tak to dvojtečka O, takže je to Power of, Hydrogen. Hydrogen? Tečka O, děkuji moc za vysvětlení, Víťo. Power of Hydrogen. Kilo hydrogenu. Zajímavé, zajímavé. Dobré vědět. Asi to docela dost osvětlí potom nějaký další informace o tom, proč to tak je, jak to tak funguje. Zůstaň na vodě, musím odběhnout, kokoci počítej. Jo, na vodě zůstávám. Vypadá to, že zanedlouho budu muset možná i resetovat. Takže... Zatím se asi nikam jinam nechystám. To tak vypadá. Tohle je rozumná, když někdo šikanuje, tak ho bez varování vyhodí, protože tohle se ve škole tolerovat nebude. A to je správný. Jak to tam s ním asi počít, jo? Dávat 10 000 různých varování a já nevím čeho všeho možného. Pak stejně pokračuje. A to nevysvětlil, ale první tu definici zkráceně napsala už Kiki, to je poděkuji jako první. To je pravda, Kiki to tam napsala nějak jako první, ale moc jsem toho úplně nepochopil z toho. Takže je to tak, směř nevěřil. Byl jsem tady zlobivej. Páně, děkuji vám, jak Víťovej, tak i Kiki, která s tím začala. Za definice a za povědění toho, že je to Power of Hydrogen. A uvidíme, jak dlouho si to budu pamatovat. A to bude věc, která mě tkví v paměti, protože docela by to si chtělo si nějak takovýhle věci občas zapamatovat. Tak ať nám ten bujný chlapec, co položil otázku, vysvětlí, co to znamená PH. Myslíš si, že to bude vědět, Kiki? Teď ani předtím stejně taky nevěděl nic o té 30-letý válce. Tak si myslím, že tady to nebude o tolik lepší s jeho odpovědí. Protože koukej spát, prosím tě, za 6 hodin. Božíč, jestliže chceš nestávat, ale jít spát teprve v jednu, tak to teda dvojtečka O. A jde tří ufe, ahoj, ahoj. Tak tě zdravíme. Za tobě, jak se daří? Dej na třístou cestu. Jenom kdo ví, kolik cest nás čeká před náma, takže třístá cesta padá zatím docela poklidně. Ačkoliv tady bylo sicakra hodně prasátek, tak docela to jezdí o 106 na vodě. Hack for you. Hack for me. Thank you a lot, Jane. Thanks a lot. A jeden ti též posílám. Tomáš hack. Tomáš. Já vstanu, jen budu v práci vypadat jako zombie. No, překvapil by mě, kdyby si nevstal, já taky většinou vstanu, i když mám vstávat takový nějaký úplně příjemný hodiny. Ale pravdě většinou se potom nějak dám dohromady, jediný co, tak potom, když přijedu domů, tak jsem docela dost nepoužitelný. Prostě jejich první věta, komu se tady nelíbí, může odejít. Tohle není základka, kde vás museli držet, tady vás nikdo držet nebude. No, tak to je dobrý. Mají dobrý přístup, řekl bych. Jsi divný, máš dobrou anglickou výslovnost. Já a mít dobrou anglickou výslovnost? To je ale divný. To mi nějak nezdá. To se mi vůbec nezdá, Jane. Mně přijde naopak, že já mám velmi pochybnou anglickou výslovnost. Páně, v tuto chvíli jsem se musel poprvé resetit za tadyhle ten díl. Vypadá to, že co se týče tadyhle toho oceánu, takže už mi nenabízel patřičný domovský místo a že mě nějak
nechával kdo ví kde za sebou. Jsme to pořádně takhle resetnout, teď jezdíme dále. Mám se dobře, děkuji za optání. Měl jsem dneska velký Minecraftí pohovor a myslím, že jsem uspěl, lépem být nemůže. Tak to zní skvěle. To zní naprosto hodně, ne, Triumfe, to zní naprosto hodně. Kdo by byl řekl, že seš to ty. Takže vítej i takhle, takhle zase jednou na cestu. Bojím se, že to ten bujný chlapec opravdu neví. Také bych si myslela, že 30letá válka trvala třeba 50 let. Já to fakt vůbec nevím, Kiki. Já to fakt nevím. Takže je možný, že to tak je možný, že ne. Retriufe, děkuju za follow. Vítej do TKJK. Vítej mezi nás. Jo a super zpráva, nakonec tedy jedu na vysokou školu na... Nejdu na vysokou školu, ale vyšší odbornou a půjdu na 3 roky plus titul, na tři roky titul DIS, diplomatický specialista. To zní hodně. Pak se uvidí, stojí to jenom 2500 Kč na semestr, a tak to není tak hrozný, hele. Čili 6x 2,5 tisíce, jest 15 tisíc za 3 roky a to jde. Na to, že je to něco takového, tak to je docela v pohodě. A asi půjdu, co se týče veřejné správy, něco dělat. Tak. A se ti tam bude pořádně dařit. A určitě ti budu držet palce, Vítě, ať ti to vyjde. Sandra Sára Klenarová. Děkuji ti za follow. Sáro, Sandro. Či jak se jmenuješ. Jde mezi nás, ahoj. To pak tě tak jde mezi námi. Pak tě sem mezi nás přivádí, jak to jde? Mám, že se ještě někdy pokážeš, když rovnou takhle followuješ, aniž bys nám tady něco pěkného napsala. Jsi ještě ani nezapojila do chatu? Tak doufám, že tě to sem opravdu láká. Že tady nebudeme mít jen další nějakou mrtvou duši. Byla by to škoda. Hleme se. Mám bílý. A nebílý. Nám zase nic nenabízíte. Žádný zábavný hry, ani žádný knížky, se kterými bych si tady mohl něco enchantovat. Žáku jeden. Musíme dále do hradu dále. Třicetiletá válka trvala opravdu 30 let, ale stoletá trvala 116. Ta stoletá byla tato pochybná, jo? Váta, co se počítala divně. Tak to jsem třeba nevěděl. Právě nevěděl, která z nich byla blbě. Ale je to teda opravdu ta stoletá, jo. Již to. Pamatovat si to nejspíš stejně nebudu. Pozor, je na pevnině, koukejte po prasatech. No, ale Jane, vzhledem k tomu, že teďko jsme na pevnině, ale jenom na takovém nějakém malém ostrůvku, ještě k tomu pouštním, tak tady se bohužel neměla prasátka úplně kde spawnout. Třeba příště. 30letá válka byla od roku 1918 do roku 1648. Název odpovídá. Vida. Zdravím všechny, nemám večer co dělat, ale tak koukám na streamery, kdo mě zaujme. No tak doufám, že tě to tady zaujme. Přidala follow. Co ti tady bude líbit, takováhle cesta. Momentálně se tady snažíme dostat co nejdál to půjde. Jdeme do Farlands a ještě dál. Znamená ze spawnu na nějakých 30 milionů bloků od spawnu. A momentálně jsme přibližně na nějakých asi tak plus minus krát a děleno 8 milionech blocích. Takže ještě pár nějakých cest nás čeká, ale utíká to utíká, už jsme na 3. cestě, takže pár nějakých to asi zabere, ale jde to od ruky. Už bychom měli dost těch prasátek, jo, Jane? No, podívej se, když tak na to koukám, tak mentálně tady začíná noc. Znamená, že budeme mít 10 minut zpoždění. To ne? Se možná pletu. 10 minut zpoždění při dnešní cestě budeme mít. Což znamená, že ještě je docela dost možností, aby se tady nějaká zlatá prasátka našla. Tak uvidíme. Teď má ten save gigabajtů
na disku. No, ani nechceš vědět, člověče, já to sám nevím. A radši to taky asi snad ani nechci vědět. Na ně je to opravdu dost. Není to zrovna z nejmenších sejvů. Čítá už se to v řádech desítek gigabajtů. Je dost. Terabajty ještě ne, ty to naštěstí ještě nezabírá. Dokonce ani stovky gigabajtů to nezabírá, což je jediný štěstí. Ale určitě tady taky vítám, Myšane. Já tě vidím. Ahoj. Bacha na přetečení disku. No, ještě mě takováhle věc naštěstí nemusí trápit. Je to dost daleko, aby se nějaký takovýhle problémy začaly projevovat, ale už to zabírá dost a už když načítám ten svět, tak to nějakou dobu trvá. Tamhle ten skeleton mě tam úplně jako nějak moc netěší. Asi to budu muset obejít tady někde ještě jinudy kolem tamhle té lávy, do které doufám, že mě ten druhý skeleton neschodí. Se nám tady trošičku pomátnul nějaký pan Enderman. Tadyhle jsme jenom na pláži a ta pláž očividně je pršenlivá. Pána s dlouhými rukami a nohami moc netěší. Zatím je to tady super, určitě se ukážu jindy, tak to doufám, Sandro. Doufám. Bylo by to milý. Momentálně tady jenom cestujeme, ale jinak bývám docela dost i na Tritonu, což je takový náš survival server, kterým děláme spoustu velmi zajímavých věcí. Takže třeba i to by tě nějak potom někdy zaujalo, když by si dorazila. Třeba dneska jsme přesouvali gásty do nějakých takových menších kojí. Docela to bylo zajímavý. Ty desítky gigabajtů, tak na konci to bude mít maximálně 200 giga. Uvidíme. Už si nepamatuju, nakolik jsem to napočítal před nějakou tou delší dobou, kdy jsem to počítal poprvé. Ale vím, že se mi to mělo vejít, ten disk. Jediný, co tak bude problém, ten, že spíš tam mám ještě na tom disku ještě i jiné věci. Pádem to docela zabírá. 200 giga prostě jenom kostiček. A 200 giga jenom jednoho světu kostiček. To je zbytek. To nebudou Tera, tak určitě Peta nebo Exo. Já si myslím, že ani jedno z toho. Myslím, že na ten Tera se ani nedostanem. Tak hrozný nebude. A to seš ty. Jsem já? Já? To jsem já. S děvčetem s pištivým hláskem jsem hrál, jo, prosím tě. Nebyla to Maty někdy před věky, Myšale? Má docela takový vysoký hlásek. Já když se někde ukážu, tak mě už se člověk nezbaví. No tak, to je jenom dobře. Další aktivní duše se nám vždycky hodí. Takže občas se stává, že je to tady i prázdný a tak, takže jenom dobře. To znamená Prigl, netuším. Vypošleš tu instalaci Tritonu? Moc rád bych, Forže, ale víš, bohužel musel bych ji znova nahrávat a to se mi zrovna teď nechce. A na té astronomii, tak na astronomii je Joe Delinka. Řešila vždycky takovýhle astronomický záležitosti, až by měla pištivý hlásek, to nevím. Podle mě má dost pěkný. Já vás opustím, no tak se hezky vyspínkej, Bajde. Dobrou noc ti přeju, dobrou chuť. Papapapá, Jitřek řádně se daří. Je to utíká případně. Papapapá. Ano, to je ona. No vidíš to. Přijde Joudel, že má pištivý hlásek, jo. Prosím tě, tebe. Můžu pochopit, že to je jen 3 dny od
Milostného dopisu netrpělivě, jak 12 čekám na odpověď. Vítečka Odin, však se brzy dočkáš, jen se neboj. Již je vysoký než pištivý. Nevím no, já bych úplně netvrdil, že má Judel vysoký hlas. Řekl takový jako docela normální. Ale... nevím. Zdá se mi. Úplně bych to asi netvrdil. Já zapomněl, ty by si musel smazat save časů. Samozřejmě, to bych nemusel, ale to já bych udělal. A roztomilý, tak to jednoznačně. Dám si, jestli mám tady opět přidat nějaké papání na Twitter. Ty už zase něco máš, Kiki? Ty neříkej, že už máš zase nějakou dobrotu, že už jsi zase dopřával nějakých ochutin. Jedna. Měl dneska palačinky s nutelou, co mi Joudelinka vyrobila. Nám vyrobila. A on si měl risotko. Jedna větší dobrotka jak druhá. Brýl rovná se přehrada. Zajímavý. Jsem netušil, v jakém je to nářečí. To není nějaký tajný informační embargo na to uděleno třeba. No a mám 4. A ty nesmysle. Stačí mi 3, jestli se nepletu. Takhle to provedeme. Takhle. Brňák. V Brně používáte slovo prigl a říkáte tím přehradě, jo? Čto, tak to jsem třeba netušil vůbec. A to znám relativně nějaký lidi z Brna, nebo z okolí, ale fakt jsem toto slovo nikdy neslyšel. Judel má sladký hlásek, no to nevíte ani, jak je sladká normálně. Vy jste koukali. Risotto s palačinkami, no to je mazec. No, což o to, ale kdyby to bylo třeba palačinky s risotem, to by byla záležitost. A ne, to byly palačinky ke snídani nebo k obědu a risotto k večeři. Nemyslí si, že bych takovouhle kombinaci úplně by to vymyslel, nebo bychom si takovouhle kombinaci dali. Nebo by to svým způsobem nemuselo být špatný, já jsem furňoval i nad špenátem v palačinkách, ale pak jsem to ochutnal a jenom mi to chutnalo. Jo, nebo Prahe. Prahe? Prahe, jo. Aha, nevím, to bude asi něco, to bude nějaké označení někoho z Prahy. Není liš? Asi nebude. Teď zrovna jede v televizi o té Grétě, jak se zajímá o ty klimatické změny. To je tak špatný, až se za ní stydím. No, no, ne, taková docela dobrá herečka. Tak víš co, Mišane, když třeba Joudelinka něco papá dobrýho a tak, a někdy na ní zbyde nějaký drobek, tak co mám dělat jinýho, než spapat ho? Pak se pozná velice, že je sladká. To je prostě tak. Praha rovná se Praha. A pak ti napíšu všechny nové naše staré slova. OK. Sebral jsem ti mládí furže? Tak to se nedá svítit, to je prostě tak, když jsi sem chodil, tak jsem ti ho sebral. Tak a měl jsi to. To měl jsi za to. Ty mi jednou slyšel přes tvůj mikrofon a je tam ještě hezčí hlásek, než jsem čekal. No, ona tady dneska zrovna mluvila chvilku přes můj mikrofon. A jsem si říkal, že ten její mikrofon ten hlásek ničí, ale tak jsem nečekal. No, bohužel lepší mikrofon jsem tady pro ní nesehnal. Vidíme, třeba časem dáme dohromady nějaký pořádný, na kterém bude slyšet ještě lépe. Měla k sloučení bábovku a z té staré kruhové formy a byla ještě teplá, mňam. Jaká byla ta bábovka, jakože nějaká mramorová třeba, nebo co já vím. Co v ní mohlo všechno být. Jsme včera totiž měli taky bábovku a byla taká, že v ní byly jablíčka a oříšky, spousta mlíčka a byla fakt dobrá. Celá dost jsme jí tam snědli. Víte zpět, Prente? 1,70? Ne, je to 1,74. Stejně jako Triton.
Za to může tvůj a mužský sexy hlásek, že jsem tu zůstal. No, já si myslím, že za spoustu z vás může muže a mužka, že jste tady zůstali. Vás mi to tak přišlo minimálně ve své době, že spousta z vás jsem chodila hlavně za Amou. Což ne, že bych si stěžoval, ale jsem moc rád, že jste tady potom zůstali, i když už tady Amuška nebývala a i když jsem tady býval třeba sám nebo s někým jiným. Je to moc milé. Ty brďo, taková proláklina zase jednou. To vám povím. Bylo tmavá s rozinkama, ale ta mohla být dobrá. Ní docela pochutinsky. Ale tam máme další 4 prasátka, takže jestli to někdo ještě počítáte, doufám, že ano, tak tamhle můžete připočítat další 4. Sice se to lidem moc líbit nebude, ale půjdu dělat referenta silniční zprávy? Opravdu jedno. Brděl, tak to je věc. Takže schvalování označení a nějaký takovýhle značky a tak. Zajímavý. Asi tak, hádám, že to bude. Není to až tak špatná práce, tak ať se ti tam daří, Víťo. Zní to zajímavě. Ale další 4 a tamhle jsou další 4, takže to je teďko 8 dohromady dalších, jo? Se to tam ještě nějak nepřipočítali. Tadyhle máme další 4, takže to je... Tamhle je dokonce 5. Podívejte. Podívejte na to. A tady další 4. Jestli to někdo zvládáte ještě tam sčítat, tak určitě můžete takový hezký počty k tomu ještě přidat. A tamhle, dámy a páni, co to tam vidím? Vidíte to, co já? Jestli to nevidíte, tak musím vám říct jednu důležitou důležitost. Našli jsme spawner. Přístý díl znamená spawner. Já nevím, jestli jsem je nechával, nebo jestli jsem je vykopával. Co jsem s nima dělal? Jsem musel asi vykopávat, ne? Přece není možný, že bych s nima dělal něco jiného. Určitě jsem s nima nemohl dělat nic jiného, dáma páni. Protože, přímě řečeno, nemohl bych nikdy nejspíš takovýhle místo zvládnout nějak vyrejdovat nebo nějakým způsobem obsadit. Tak já to provedu. Víte, já si vlastně takhle musím vzít jeden z těch bloků. Že ano, jestli se nepletu. Gratulace, moc vám děkuju. A mám páni, jsem teďko trošičku tady v rozpacích. Jakým způsobem to tady provedu, protože já si vlastně potřebuji ještě položit ender chestu, do který ty zelený bloky dávám. Takže máme tady další spawner. Běžný cestovatel, tak ten bude muset vykopat ještě tento blok. A tak, nepodíval se do té druhé bedny, máš pravdu. Nicméně já jsem si z ní ještě stejně nic nevzal. Že musíme to tady nějak takhle prozjistit. První věc, kterou můžu otestovat, tak je ta, jak vypadá v tadyhle těch blocích redstone. Můžete vidět, nevypadá nijak extra zajímavě. Nicméně pokud tenhle ten redstone dáme do tadyhle toho bloku, to vypadá, se nám docela dost pokažovává a že je takovej nějaký křivej. Co na to říkáte na takovýhle redstone? Zkusíme dát 3 dolajiny, tak se nic nestane. A když bych ho zkusil dát takhle dolů a nahoru, tak se mi ještě chytne. Jeďte. Došťák jeden. Takovýhle kravinky. No nicméně nametag by se mi asi možná mohl hodit, takže nametag si vememe. A nic dalšího to nevypadá, že bychom tady potřebovali. Takže pravděpodobně bychom se mohli vydat opět zpátky na cestu. Omlouvám se, že jsem teďko vůbec nezvládal číst vaše poznatky, ale doufám, že pochopíte. V takovéto situaci nečekané nám nezbývá nic jiného, než prostě ten spawner obsadit. Máme tady kromě toho ještě další 2 prasátka zlatá. Takže můžete je připočítat. 4 do čtverce, bohužel čtvrtý redstone tam nebyl, takže čtvrtý do čtverce jsem tam dát nemohl. Ale myslím si, že spawner je dostatečná záležitost, kterou jsem tady mohl takhle na té dnešní cestě vynajít.
Zabývám se tím já, okej, Jane, okej. Každopádně mám se teda další 4 prasátka. Tak tam bych ale nechtěl spadnout. Tam teda opravdu ne. Takže to přeskočím. No, dobrý. Vládnul jsem to, tak dále. A vypadá to, že se dostávám pomalu, ale jistě zase někam do nějakého plavacího prostředí. Teda nevím, jestli úplně chci bejt. Pál bych, že bych se tady měl spíš někde jít vyspat, co na to. Škoda 4, tak to dělá velkou kaňku, ne? Je to možný, Mišane, je to možný. 4 jsem bohužel neměl, testovat takovýhle věci jsem nemohl. Ale třeba někdy příště, až narazíme zase na nějaký spawner, tak takovýhle věci budeme moci testovat. Uvidíme, jak se to povede nebo nepovede. Ale potěšilo mě teda, že jsme narazili na takovouhle specialitu, která opravdu nebývá každým dnem. A páni, řekl bych, že tadyhle ten strom bude dnešním naším domovem. Na úrovni 16 jejich hafl. Ty netěžíš? Já netěžím. Já netěžím, Mišane. Tadyhle v týhletý sérii se jenom běhá dopředu. A to je veškerá činnost, ke který tady dochází. Nebolí tě už nohy? No, trošičku mě bolí ruce od toho neustálého běhání. Ta věc, která tady jako docela dost jako se unaví, že jo? A jakmile se to unaví, tak prostě se nedá svítit a musí se nějak takhle počinout. Páni, tedy dámo a páni, jak to tak vypadá? Tak pokud nedal žádný vyšší tip, nikdo jiný než Kokos, což by nám mohla potvrdit Judelinka, která teda bohužel nás pustila momentálně, tak bych typoval, že zlatý redstone vyhrává Kokos. Dostanu půl redstone za počítání, nejsem si úplně jistý. Ale těžko říct, jako asi spíš ne. Kdybys napočítala celý ten díl, tak možná jo. Ale redstone za napočítání, no nevím. Vidíme třeba zítra ještě něco vymyslíme. Páni tedy, Kokosy, vypadá to, že jsi to nejspíš vyhrál, takže já ti převelice děkuju za to, že jsi takhle typnul. I vám ostatním, že jste si tipli. Gratuluju Kokosovi získání zlatého redstoneu za běhání ve Farlands a za počítání zlatých prasátek. Tipnul jsi to nejblíž, takže moc gratuluju. Doufám, že jste si dnešní díl nějak tak aspoň trošičku, že jste si užili dnešní běhání. 400. díl, což je příšerný. Moc vám děkuju za to, že stále běhačky a že si tadyhle se mnou povídáte přitom. Doufám, že se uvidíme zase někdy v nějakým dalším díle. Těžko říct, jak to proběhne, kdy bude další 301. Doufám, že zítra, anebo pozítří. Těžko říct, jeden nikdy neví. Vidíme podle toho, kdy se dostanu domů. Nicméně dáma páni, určitě doufám, že se tady uvidíme brzy a že jednoho dne se snad dostaneme do fajných Farlands a nejspíš ještě dál. Páni, moc vám děkuju za to, že jste tady dneska pobyli. Děkuju vám krásnou dobrou noc a vidíme se brzy. Dobrou noc, dobrou chuť a ahoj!